Benim tuğan şiirim nişe basıp ola idiler. Şırım aşağı sinamlata yüreğimin işi gidelige. Tuğan şiirim benim Tatarstan. Şaklar bile Rege şatıp şelak Bakşalarda matur güllere Tuğan cirim benim Tatarsan Yaşına nur daralar Since bu genç yılı yandı Sinirim Tatarstan Büyüklükle eyle ürmeler Oğlanımı Sükesi sevmeye Altın yüreğini derdim kere Tuğan cirim benim Tatarstan Дорогие друзья, от всей души мы благодарим вас за теплый вечер. Мы желаем вам новых побед, новых свершений и всего самого доброго и světlého. Dámy a pánové, moc vám děkujeme za pozornost, děkujeme za to, že jste přišli a pevně věříme a doufám, že jste si tyto necelé 2 hodinky s tatarskou kulturou maximálně užili. Мы не говорим вам до свидания, но только до самой скорой встречи. A jelikož Tataři neříkají s Bohem, nýbrž na shledanou, rozloučíme se vámi právě na shledanou a na brzkou shledanou. Krásný dobrý večer, dámy a pánové.